Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou H6. Začneme prvním cvičením, kde čtete zadání, které zní Přečti sloupce. Opět zde máme sloupce, slov, která mají velice náročnou první slabiku. To je potřeba připravit. Tak jdeme na to. Náročná slabika. Čteme všichni na jednou nádech. 100. A zde je tato slabika použita. Nádech. Stopy. A ještě další slovo. Stoly. Jiná náročná slabika. Plo. Pl A tady je použitá. Ploty. A pokračujeme. Vra. Vrata. Tra. Trava. Sta. Stany. Tá. Pozor na čárku. Stále. Mrra. Mraky. Sto. Stojí. Pla. lave pro prossi vra vraci pra pravi sla, slaný, zla, zlatý, sta, starý. Tak, slova jsme si připravili a nyní budeme číst sloupce. Prosím, nádechy, ano, a důraz na první slabice. To znamená, dupněte tam tím hlasem. Stopy, stoly, ploty, vrata. To byl první sloupeček, druhý, nádechy. Tráva, stany stále mraky třetí stojí plave prosí vrací a závěrečný čtvrtý sloupeček nádech pravý, slaný, zlatý, starý. Tak, připravili jsme si všechna slova. Nyní je řada na vás. Přerušíte video, jednou, dvakrát přečtete a pozor ještě k obrázkům. Najdete vhodná slova, která barevně označíte. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, ještě budeme procvičovat a porovnáme řešení také. Tak, máte hotovo, tak jdeme na ty obrázky. Zde jsou dvě a najdu to hned na začátku. Dobře. Další. Dva. Mhm. Stoly. Říkáte, první sloupeček, druhé slovo. Fajn. Dva. No, a co to je? A kde to je? Je tady. Stany. Mhm. Děkuji za radu. Dva. Hnedka tady, druhý sloupeček, poslední slovo, mraky. Tento pes dělá co? Stojí? Ne, plave. To je ve třetím sloupečku druhé slovo. A tato dívka má takhle ruce, takže aha, o něco možná prosí. Výborně. Takže tohle jsme si zkontrolovali a sliboval jsem ještě další procvičování, takže bude to ubíhat. Rychlost 3. Čtěte na hlas. Stopy. Stoly. Ploty. Vrata, tráva, stany, stále, mraky, stojí plave. Prosí, vrací, praví, slaný, zlatý, starý. Tak, přečetli jsme a na závěr. Ještě čteme celé cvičení, ale napsané psacím písmem. Takže abyste viděli původní sloupečky a teďka cvičení přepsané psacím písmem a to čteme pořádcích. Pořádně se nadechneme a zkusíme ten řádek vydržet. Čteme: stopy, tráva, stopy stojí pravý. Druhý řádek. Stoly stany plave slaný. Třetí. Ploty stále prosí zlatý. A poslední. Vrata Mraky vrací starý. Výborně. Takže jsme zvládli slova zapsaná v prvním cvičení, a jsou tu ještě další interaktivní cvičení, která ale použijeme až v následujících videích.